pódia. No a teď už Petr a další aktér druhé jízdy třídy Open. Takže já tady mám vítěze druhé jízdy a tím je Filip Meggebauer. Velký sympatiák. Filip celý rok závodí v Německu za tým Fire Kawasaki. Podívej se, chceš vidět krásně dres. Zelený stroj Kawasaki. Doma nám tady jeli za Usička tým. Takže Filipe, prosím tě, máš tady zřejmě hodně fanoušku, protože jsi z Moravy. Co bys jim řekl? Teď to bylo perfektní, včera jsi byl čtvrtý. Takže dneska bys to chtěl zkusit, ne? No tak určitě bych to chtěl dneska vylepšit, protože v první jízdě jsem měl v první zatáčce pád, bohužel jsem tam jako první, takže mě to stálo hodně času a skončil jsem až sedmý tu první rozjížďku. No a v druhé rozjížďce jsem skončil druhý, takže spokojenost a myslím, že když se mi povedou starty, tak snad do toho vítězství budu bojovat dneska. My ti budeme, Filipe, držet palce, máš tady tátu, máš tady hodně fanoušků, co říkáš na Němce Stigla, protože ten včera jel výborně, jak jsem řekl s tým druhým taktem, vás docela tady zlobit. Tak určitě Dani Stigl je hodně dobrý jezdec, super krosy jezdí spoustu let každou zimu, takže je to hodně kvalitní jezdec, ale myslím si, že tady se s tím závodit určitě dá a budeme bojovat tady testy. Děkujeme, takže to byl Filip Meggebauer, který v Němce